Tak jo, dámy a pánové, já vás vítám u Slenderman 8 Pages a tentokrát... Říkám to vždycky, ale tentokrát to udělám. Mám tady připravenou mapu na notebooku a jsem si jistý, že tentokrát to vyjde. Takže, tady jsme začali, takže půjdeme... tudy. Něco málo jsem si o tom přečet taky konečně, o tom Slendermanovi. A... už vím i, jak některé ty mechanismy fungují, takže paráda. Tentokrát by to mělo vyjít. Naplánoval jsem si i strategii, takže paráda. Tamhle už vidím velký růžový dildo. Někdo mi píše. Ale teď aktuálně nemám čas. Jelikož tady jdu a... chystám se, že to konečně dokončím. Tak. Obejdeme dildo. Dobrý. Bereme stránku a... je čas na strategii. Já doufám, že tentokrát by to mohlo nějak vyjít, jako jo, protože... opravdu... si věřím tentokrát. A tohle nevypadá... a do píči, ty debile, debilní, nech mě bejt. Zrovna tam mám v plánu jít, že jo? Nebude žádný takovýhle tohleto tvoje šumění. Nemám zájem. Že jo. Tak. Tady ten uzavřený prostor mě tak strašně vadí. Tyhle ty koupelny, to je... já nechápu... jejich princip tak nějak vůbec. Uf. Důležitý je se nevohlížet, že jo. Dobrý, tady nic není. A já mám takový pocit, že tady na mě bude čekat, že jo. Dobrý. Tohle by mělo být v cejku. A já konečně zúročím ty svoje léta, který jsem strávil ve skautu. Jakože žádný nebyly, že jo? Nevadí. Ale jako správný skaut jsem já vždy připraven. Dobrý barák, to byla zbytečná investice. Tak a teď půjdeme tudy. Ale ne. Kamaráde, já nemám na tebe čas ani náladu, opravdu. Věř mi. Věř mi, že ne. Takže tudy se dáme. Cestou, necestou. Polem, nepolem. Tak. Možná... paráda! Takže to bychom měli dvě. Tak, dobrý. A teďka se vydáme... Ergot. Svědí mě ruka, nemám se jak podrbat, protože když se zastavím, tak mě ten čurák chytne. Uf. Tak, a teď jsem se jako správný scout opravdu ztratil. Nevadí, tak půjdeme tudy a uvidíme. Když to asi nebude ta správná cesta. Kukurukuku. Takže pár tipů. Čím díl se tady motáte, tím víc je rychlejší a agresivnější. Takže nemá cenu to nějak odkládat a prostě je dobrý jít takhle rovnou nějak narychlo. A čím rychleji se ty stránky pozbírají, tím je to lepší. A já plácám kraviny. A tak nějak jsem se ztratil. Aha! Dobrý. Že to vememe tudy. Levo kolo. Tady nic není. A, tady. Paráda, help me. Tak. Dobrý. Teď bychom se měli vydat tudy.
k obětním pilířům. Jack z Tennessee už tam jednou byl, ale nic jsem nenašel. Jack je borec. Jsme furt v kontaktu, nějak se píšem, on si říkal, tyjo, to je pako, jak je možný, že mu to nejde. No a skončil stejně jako já, že jo. Moc se mu to nevyvedlo. Kde jsou ty obětní pilíře? A ne, to jsou jenom stromy. A tady, paráda. Ne? Jo, tady. Tak, a máme 4 stránky, což je paráda. Tak, teď se vydáme tudy a dostaneme se k tunelu. Dneska dáme aspoň těch 5, ne? Chtěl by to nějaký kompas, protože fakt se tady moc neorientuju. Tady někde by měl být ten tunel. Jak toho? Kde jsem se tady zase vzal? K tomu se musím trošku vrátit teda. Hloubš do lesa. Otáme se tady jak vítr v bedně. Nebo jak by řekl klasik, zakletej prd v lucerně. Že jo? Ach jo. Tohle není dobrý. Ne, tady už nám šumím. Ty vole, to jsem musel přejít, tady někde ten tunel musí... Ne, já o tebe vím. Tak jsme se dostali na nějakou hlavní cestu, ale tady je to nějaký na hovno, protože tohle to tady nikde není ten tunel. Kde je ten posraný tunel? No tak ten už jsme určitě přešli, tak se dáme dál na cestu. Mně se jak se ta baterka sklápí, jak když jsem viděl jakýkoliv jiný gameplay, tak tam prostě se jim ta posraná baterka nesklápila. No to má asi nějakou špatnou verzi, no. Nebo jsem prostě jenom tupej. Ach jo. A já si myslím, že jsem takzvaně totálně v pytli. Ztracen v lese, tady už to asi nebude dobrý. Aha. Měl jsem pocit, že vidím nějakou budovu, ale asi to nebyla budova. Ty čuráku! Do psí kundy, ty vole! Fuj, to jsem selek. Ty agresore. Ne, tohle ne, tohle to ne, kam jsem se to dostal? Da konec mapy, ty vole, kde to jsem? Ach jo. Takže tady ne, no. Tohle ne. Tohle nebylo dobrý. Je vidět, že jsem do toho skauta fakt nechodil. Že kdybych chodil do skauta, tak se mi tohle nestalo. Chce to buzolu a kompas a pořádnou mapu a... Ach jo. Ne, tady ne. Tak se vrátíme tudy. Někdy bychom tady měli narazit na hlavní cestu. Ona se asi fakt nedá naplánovat nějaká strategie, pokud tu mapu člověk opravdu nemá v hlavě. Myslím jako mapu, jako tuhle mapu, jakože... víte, co myslím. Tady něco vidím, ale ne. Já se tady prostě neorientuju, no. Můj orientační smysl se rovná ženský. Teď jsem asi urazil všechny svoje divačky. I když asi žádný nejsou, no. Nevím, jaká
jak se to říká, ne, ty, jaký, ty vole, já se nevymáčknu. Kdo sleduje zkrátka moje videa, jestli chlapi, ženský, děti, ty jo. Jestli děti, tak to pohoršu pěkně mládež, protože jsem pěkně zprostej. Ale ne, zase sudy, ty vole, sudy, ne! Cokoliv jenom ne sudy a Slendermana. A skalka! No tak, aspoň 5 stránek. Ty vole, fuj, tohle se mi vůbec nelíbí. Dobrý, tak u skalky nic není. Tak to jsem tamhle. Ty vole, to se zase dostanu zpátky k tomu silu! To ne! Potřebuju aspoň ten creepy tree. Ignoruj ten podkres. Ignoruj ten podkres. Ah. Ignoruj podkres. Medituj kytičky. Ty vole, co je? Ne, ne, ne. Sprintuj, sprintuj, utíkej Foreste, utíkej, ženská sakra blbá, honem. Tunel, ty vole, jak jsem se tady odstnul. U tunelu. Už ani nechce utíkat, ona už ani nechce utíkat. No tak, jenom stránku jednu. Baterka mi poblikává, ty vole, to je šílený tohle. Ale nevím, z jaký strany jsem k tomu tunelu přišel, a bože můj. Už ani neutíká. Tohle bude brzo můj konec. Tohle bude konec. Tohle je můj konec, tohle je můj konec, je ponec a zhasla mi skoro baterka, nebo se mi to jenom zdá. Protože já vidím úplný hovno, že jo. Ty vole, no tak tohle už rovnou můžu tu baterku zhasnout. No tak teď už je to úplně k ničemu, že jo, ta baterka. Já fakt nic nevidím. A je to v prdeli. Tak teď už fakt nic nevidím. Tak tohle je takzvaně úplně v řiti. Hm. Ah! Moje strategie nebyla účinná. Tak snad příště, já se fakt přes ty 4 stránky nedostanu, to je moje prokletí. Vypadá to, že to je fakt, tyjo, začarovaný kruh, 4 stránky, 4 stránky, 4 stránky. Sundám si brýle. Tak jo, dámy a pánové, Slenderman a Pages, to už vám ani nemusím říkat, vy jste byli skvělí, díky za podporu, dejte odběr, dejte like, podpořte můj kanál, sdílejte mý videa. Ať se naše komunita rozšíří, ať nejsme jenom 3. A já vám děkuju za pozornost a mějte se jak chcete. Arrivederci. Nebo jak se to říká. Čus.